Nicht mehr, wenn man es chat, aber ich muss jetzt mal durch. Хотел бы я вам кратко Евангелием от Иоанна, первый капитул, первый верш. На початку было слово, то слово было у Бога, то слово было Бог. Аминь. А 14 верш. А слово стало телом, а пребывало между нами. Так же, тогда читаем, что Ježíš, то есть Божье слово, которое стало телом. Аминь. A bylo by dobře, kdybych pokaždé, když čteme o Ježíši, taky občas to vyměňovali na Boží slovo. Protože občas by nám to lepší bylo pochopit, o čím to jde. Ano. Jak například Ježíš říká, když přibudete ve mně, tak to můžeme přeložit jako, když přibudete v Božím slovu. Přebýváte, myslíš? Jak přebýváte. Tak z toho budete mít nějaký užitek. A teďko chtěl by zeptat, co to je Boží slovo. Protože hodně do toho meleme, ale občas nechápeme, co to znamená. Jo, například, když vezmeme Martina. Martin mě něco řekne, tak co on udělá tím? Jako když on mě slíbí, že Sašo bude zítra v 7 ráno vedle tvého baráku. Tak co tím on mě řekl? Jako on zavizal sebe, že on bude zítra v 7 hodin vedle mého baráku. Ano. Kdo je zodpovědný za to, aby naplnil to slovo? On. Kdo to řekl? Protože já to neřekl, to řekl on. On to slíbil a on je za to zodpovědný. Amen. Teďko já mám na vybrano. Můžu věřit mu a řeknu, no, Martin je takový člověk zodpovědný, když řekl, že v 7 bude vedle mého baráku, tak bude. Tak jdu na setkání s ním. Amen. A nebo můžu vykašlit na to a klidně chrápat a říct, že vím, že on může to žít a nikdy to nenaplní. Je to na mě. Teďko, když bereme Boží slovo, tak síla Božího slova nespočívá v tom, jak my jasáme a jak my voláme a jak Amen. My ještě něco děláme. Amen. Síla Božího slova spočívá v tom, že Bůh myslí to, co on řekl. Amen. A má sílu to naplnit. Amen. Teďko chtěl by ještě jednu věc důraznit. Občas říkáme, že existuje Boží slovo, a existuje Boží duch. Takže musím soustředit na Božím slovu a dávat bacha, aby ten Boží duch nás někam nezavedl mimo Božího slova. Jako, přesně neříkáme, ale něco takového je, že můžeme mít něco. Ne, to není pravda. Protože Boží duch, to je autor toho slova. Autor, ano. A nic nebude dělat proti tomu slovu. Stejně jako Bůh nic nebude dělat proti vlastnímu slovu. Jinak by musel porušit to slovo. A on to neudělá. To by museli pochopit. Teď je další věc. Například Martin říká, zítra v 7 ráno vedle tvého baráku. Jo, jo, v pohodě. Takže v 7 ráno já beru pesi, před 7 hodinama, beru pesiky a jdu s těma pesikama někam na vylět. Pak příští den setkám se s Martinem a říkám, hele, já tebe tam nevšimnu. A Martin říká, kde byl? No, víš, zrovna šel na vylět s pesikama. A on říká, ale já v 7 ráno čekal tebe vedle tvého baráku. Víte, občas úplně stejná věc stane s nám. Začneme hledat Boha tam, kde on není. Protože Bůh přesně řekl, kde on je. Amen. Jo, amen. A on bude dělat přesně to, co on řekl. Amen. Můžeš hlasat, můžeš plasat, můžeš ještě něco udělat, ale Bůh bude jenom plnit to, co on řekl ve svém slově. Takže když chceme mít z toho nějaký užitek, tak musím pozorně naslouchat tomu slovu a
глядати зіткання з Богом там, де він жив. Протože інакше то не функує. А далі віць. Апостол Павел пише Римлянам 10 капітола, 8 вірш. Це всяк праві, близько к тобі є слово, в твоїх устах, а в твоєму серці. То є слово віри, яке звістуємо. Є доліжити похопити, що тогле є слово віри. Жидум, 4 капітола, ми читаємо. І нам при це достало засліблені, як отім на пушті. Але звість, яку слышали, їм не проспіла, гдіж її віру не прияли. Також Божі Слово можемо чити, коли хочемо. Але є одна моць дуріжіта подмінка. А то знамена віра. Протоже без тієї віри те Слово не є про нас ужитичне. Амен. То є дуріжіте, аби те Слово прияли про себе вірою. Інак те Слово не буде про нас платне. Všechno te slovo, veškeré te slovo, které my můžeme číst, ono může pro nás být užitečné, anebo ne. Je závislé na tom, věřím tomu slovu, anebo ne. A to zrovna je důležité, protože ještě jedna věc. My něco zažíváme v tom životě a ten svět vůbec nesleduje za tím slovem. A ďábel snaží se přesvědčit nás na každém kroku, že to slovo není pravda a že ono nefunguje. A my musíme jít proti tomu, co cítíme, proti tomu, co vidíme. Jo. A teď my stojíme tady a můžeme modlit se a říkat: Pane Ježíš, přijď sem! Přijď sem! Je to podle Božího slova. Ježíš řekl, že když tam, kde je dvoje nebo troje ve jménu mém, tam já jsem mezi váma. Ano. Musím volat o tom, pane, přijď sem, když on je už tady. Ne. A takových věcí máme hodně. No jo, no. Ale víte, pokaždé cítím sebe jako ten, který, jako ten člověk, který běží a mu pokaždé nestačí trošku. Трошку до тієї чари. Трошку до тієї чари. І ще нічого хібі. І ще нічого хібі. Проч. Протоже дьявол покаже тобі, жіка, що нічого тобі не стачі. Але коли прийдеш до Божого Слова, так Бог жіка, що саме тобі не стачі. Віде займава віць. Дьявол прийшов к Адаму, а Еві, а жіка, ну, віде що? Бог нічого вам не жіка. Jo, aby vy nebyli takový jako Bůh. Něco vám chybí. Ale když seženete ten ovoc, jo. Tak budete jako Bůh. Ten ovoc to potřebuješ, jo. Ale vemte Boží slovo, že Bůh od začátku stvoril člověka za vlastnou podobou. Takže Bůh stvoril člověka jako Boha. A ďábel přišel a říká, ne, něco tobě chybí. Ne, to, co так часто става нам, що прийде дьявол і каже, нічого тобі фурт, тобі нічого хібі. Тобі хібі помазання, тобі хібі Духа Святого, тобі хібі Єжиші, тобі ще нічого хібі. Але вмісто того, аби наслухати дьявола, мусиш прийти к Божому Слову, Халелуя. А послухати, що Бог жіка. Амен. Віде, один брат в Христу, він жекав так, єдного се модлив Богу, а жекав, пане, модлимся, мовим Божі Слово, але нічого не функує. Ніяк якось то не діє. А навіть того, яка услышав Бога, як Бог його запитав. І то тобі то жеку. Ну? Де ті то жеку? А він, ну, як Боже Слово то не жіка, що будете модліти, а ніч не достанете. Жіка, снад то дьявол був. Так Бог му жіка, будете моць вдячні, když не будеш приходити ко мені, мовит мені то, що жікав тобі дьявол, а при тому іменувати то молитвою. Так що, ать Бог нас пожігна, аби ми взяли те Божі Слово, віру, а на тому стали. А те Слово, воно ма силу. Воно ма силу, то стейне те Слово,
тере Бог рекл уполне на зачатку. Як Бог рекл, ай буде світло, а світло стало. А тогда, а když ти нечого потребуєш, так іди к тому Божьему Слову, а будь істий, що стейні, як оте Слово створило світло, а всіхно остатнє, о чим можемо чисти в Генезісі, так стейні створи то, що потребуєш в твоєму власному животі. Протоже Бог не промінився, а є сильний наповнить власне Слово. Амен. Алілуя! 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 Алілуя!